pozor, jsou v nose. Jsme Bugas. Seznamte se. 24 figurek holubů z nosu. Jsem Parker velký frňa. Já rytíř slizomil. A já Frankenstein. Jsem seržant holub. Strč prst do nosu a vytáhni holuba. Jsou slistí, jsou natahovací. Samolepka v každém balení. Já jsem Robin Hood. Já sliz balista. Tolik holubů. Všechny je nazbíjej. A teď soplomet. Připrav se k útoku, natáhni a vystřel. Fuj, co to je? Bugas. Právě v prodeji.